NG Pepo, my se dneska setkáváme na jedné akci, která je pro vás i pro nás teda pracovní. A přitom NG, ty už za 14 dní máš termín porodu, tak jak se cítíš? Já to nechci kazit všem budoucím matkám, takže já řeknu jenom, je to těžký, ale dá se to zvládnout. Ten porod se blíží, pocítíte nějakou nervozitu, protože samozřejmě máte premiéru rodičovskou. Jako já zase musím říct, že jsem extrémně nervózní a už chceme, aby to všechno hladce proběhlo a bylo to za náma a už tady byl Raf s náma. Taky. Vy jste se nedávno v našem rozhovoru nechali slyšet, že plánujete postoupit nějaký kurzy, vlastně jak se naučit právě být správný rodič a jak to vlastně všechno máte dělat. Podstoupili jste ho? Podstoupili jsme ho? Takhle, nepodstoupili samozřejmě. Neměli jsme na to čas a my si myslíme, že to tak jako přirozeně přijde a že budeme v tu danou chvíli vědět, co přesně máme dělat. A když, pokud ne, tak máme babičku na telefonu. Jo, sorry. Já spolehám na tu babičku, že nám hodně bude pomáhat. Jak jste na tom s výbavičkou a nebo třeba pokojíčkem pro malýho? Už máte všechno zařízený? Protože to vím, že tehdy taky ještě nebylo úplně hotový a chystali jste se na to jako v ten moment. My jsme spoustu věcí dostali od rodiny a tak, takže já si myslím, že máme všechno. Teď máme vlastně i postýlku, i když to prej nosí smůlu, tak já jsem to chtěla mít prostě, ať to tam je, ať máme klid. A příští týden vedem vyzvednout i kočárek, takže jsme ready. Ten termín porodu je plánovaný na první týden prázdnin, léto. Plánujete něco, aspoň třeba po Česku? Věříte si na to, že někam vyrazíte? A já myslím, že asi ne, ale samozřejmě uvidíme podle situace, ale myslím si, že toho bude mít jako plný ruce, plný nohy, takže asi, já si myslím, že teďka do Vču úplně nestihneme. No. Ale budeme mít bazének na balkoně. Vy jste si nedávno pořídili taky kočičku, takže už budete úplná rodina se zvířetem, dítětem, ale musím se zeptat, Angie, hlavně tebe, protože jsem si všimla toho, že jste kvůli tomu čelili vlastně docela hejtu, tak co se tam stalo? Já jsem úplně překvapená z těch biomatek, který mě sledují, protože to je jako něco tak šíleného, že prostě mě dávají sežrat jak kočku, tak všechno vlastně, co dělám, všechno je kontrolovaný. Takže tam se nejvíc řešilo to, jestli je to kočka jako s papírama nebo bez a že od ní můžu chytit nějakou toxoplasmózu nebo co to bylo, toxo něco. Takže já jsem prostě takovej jako pankáč v tomhle, že se prostě tady těch věcí nebojím a moc to neřeším. Angie, ty už teďka můžeš posoudit to těhotenství, tak co pro tebe bylo nejhorší, anebo naopak nejhezčí, protože řada žen říká, že právě v těhotenství prožili nejkrásnější období svého života. Tak mě to absolutně nepřipadá jako to nejkrásnější období v mém životě. Ale jak říkám, já to fakt nechci kazit těm budoucím maminám, aby se to náhodou jako... Kdyby mi to řekl někdo před tím, jaký to všechno bude, co to obnáší, tak nejsem jistá, jestli bych do toho šla znova. Ale uvidím, podle mě budu mluvit úplně jinak, až se ten malej fakt narodí, až ho uvidím, až to bude s náma. Angie, tebe samozřejmě teďka čeká mateřská dovolená, ale Pepo, co máš v plánu nyní? Protože tebe teďka fanoušci viděli v řadě reality shows, taky jsi byl třeba v Clash of the Stars, tak máš teďka nějaký plán, kam budeš pokračovat, co plánuješ? Z dlouhodobého hlediska jednám teďka s Oktagonem, tak, ale zatím je to hodně v plenkách, jenom jsme byli zatím na schůzce s Ondrou, tak uvidíme, co z toho bude. Já bych zájem měl, oni asi taky zřejmě, tak já doufám, že mě uvidíte v Oktagonu. No.